get some tequila. Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího dílu ze hry Star Stable Online. A mám tady dalšího hosta, nebo prostě hosta. Čau. To ti to trvalo. No a budu nějak tady zase dělat nějaký ty úkoly, teď právě dělám práce, ale to je jedno. A ta, můj host tady, tak... Tajno. Já ti prostě chci říkat tajno, a ne tanjo. Tak říkej, mě to nevadí. Fajn, tak já ji prostě budu říkat tajná. No tak ta taky prý bude natáčet nebo co, takže... to je jedno, kde seš teďkon? V Silverglade. Ok, já taky, akorát jsem toho hroznovýho vína, víš, ne? Jo, vím. Já tam za tebou nepojedu. Já snad pojedu za tebou. Jo. Tak, mám tady úkol, že mám dovíst nějaký ty koně, už tam mám dva, ale tady ten jeden mi tam chybí, do stájí. A potom mám úkol ještě, že musím dojet do Veledale. To mi dala Alex. Nechtěla bych. To je v pohodě, já tam dojedu, já jsem docela hodně zrychlila. Kam jde ten kůň? Jen se vychloubej. Pochlub se, co máš novýho? Co? Koně. Jo, koně mám nový. Ale dva. No, ponyho a toho Andela. Ty koně jsou nějaký malý. Ono, jestli se někdy setkáme, tak ho možná i uvidíte. No, určitě se setkáme nějak. Třeba to bude delší, tady to video, teď je to jedno. Tak, já to půjdu odevzdat ti. Dobrý. Já mám jít za nějakou baronkou, tak to už ale vím, kde je, že jo? No, ona se jí totiž... mám nový level. Ona se jí totiž neukazuje, kam má jet. Já to tady mám prostě vyznačený, tady mám prostě tracky, že jo? Tady mám ty úkoly, tady to nevím, jak mám udělat. Ale víte, to mě ale strašně štve, protože já se musím potom v tom nějak vyznat a to prostě nejde. Já si to jenom odkliknu, ani to nečtu. Tak, tady mám nějaký úkol, musím dojet do... Sem. A to je nejhorší, když to nechápu, že jo? Jasný, no. Proč to není v češtině? Přitom mi připadá možná to rozdělení tak ty servery, jakože když máš prostě na konci .cz, jako třeba máš e-mail, seznam nebo tak něco. No. Tak, že to rozdělujou tak prostě, že ti to dají tam, kde všechny jsou Češi nebo tak něco, protože mi připadá, že tady jsou prostě jenom Češi a někdy je tady nějaký Rus. Přesně, ale pořád. Podle mě, ale proč by Ruska měla na konci e-mailu .cz? A přesně, tyjo. Přece když to musí hrát spousta lidí, to by neutáhnul jeden server. Si myslím. Ale nevím, no, říkám svůj názor. No, ještě to říkáš ve videu, to určitě všechny zajímá, tyjo. Jo, no, tak jako bude tady ticho, to bude zajímavější, nebo? Ticho po pěšině, jak říká naše učitelka. Což je fakt. Jo. Já zase nevím, kam mám jít, dobrý. Chvo, to mám, nemám chvíli čas. Ježišmarja, já si musím zapnout kameru, tyjo. To čumíš na mě? Ne, tak bacha, to ty čumíš na mě. Hele, my jste tady, ty jsi sem dojela, ty jsi hodná. Co? No. Aha, jsi tady? No. Já to mám úkol, víš? Stoj. Já to mám úkol, já ho musím plnit. Ježiši, tak potom se s ní uvidíme. Já sbírám hrozny asi. Jo, já sbírám hrozny. O, bude víno. O, tak takový úkol jsem tu ještě neměl. No, půjde se ochlastat. Jako včera na tý party. Tady má Andela. Akorát nás prostě nezajímá, prostě řekne ne, nejlož ke mně, vypadni, nenávidím tě. Hej! Cenzura! Ne, už se sní. Jo, ty chceš udělat tohle, tak počkej, já se musím natočit. Počkej, 3, 2, 1, teď. Jej. No, celkem stejně, já už nejdu. Já taky ne, já jdu dělat nějaký úkoly. A já jdu sbírat víno. Jej! Abych se mohla ožrát! A ty mi nedáš, protože jsi hamoun! Na to máš pravdu!
I všichni jsme happy. Víš co? Happy end. Víš co? Co? Spíte do piva. Říkám, pojď se vás opakuj. Pojď se vás opakuj. Já vám dám do popiska videa, co furt myslíme, jo? Protože to asi musí být divně, divný, když tady furt mluvíme o tom. Spíte do piva. Teď jsi o to řekl, vole. Pojď se vás opakuj. Pojď se vás opakuj. Tak, a tu škru zaplatíte. To? Co? Ale to chvál tam vám asi nedám, protože to se stalo v realitě. Prostě jsem šla s kamarádkama a nějaká paní před náma. Chvál tam, nemám chvíli čas. Hej, škoda, že jsem to nenatáčela, víš co? Co je? Je tady brácha. Okej. Jej, hlučná rodina ever. Já ji mám taky. To je v pohodě. Já tam dojedu. Super. Tak. Ne! Aha, tak Tania asi už bude muset jít. Neřekla jsem Tajna, řekla jsem Tania. No, super. Takže... Jo, musím, čau. Jo, aha, tak čau. Čau. No, tak Tajna nám teďka odešla, takže tady budu sama, nechala mě tady, jako vždycky, svině. Tak já tady odezdám tady ten úkol. A potom to asi ukončím, protože pak už mám jenom ve Veledale, tady mám Forta Pinta, tam mám ty traky nebo rejse, jak chcete. Tady to je spony, to nemůžu udělat a tady to prostě mám dojít nějak na tu horu, ale prostě nevím jak. No, tady mám další traky nebo rejse, jak chcete prostě, a tady mám tak nějaký úkol. No, takže já se tady, ne, ještě ne. Já už bych vám to chtěla zkrátit, já jsem zlá. Ani nevím, jak dlouho natáčím, ale bez Tajny by to asi nebylo ono, nebo nějak tak. Takže nic nenapsal nikdo, klub, není zase tam nikdo. Jsem v nějakém klubu, prostě nevím, no, většinou tam prostě nikdo nepíše do toho klubu. Ten klub je takový divný, ale budiš, okay. Tak, jdeme. Tady ona má prostě takový, potřebuji vidět na cestu, ale i, no to nějak zvládnu. Tady ona má rozpis toho, co se dělá, že jo. A zatím jsem nebyla ani na tom jednom, možná tak tu diskotéku, jestli se to tak počítá, tam jsem byla s Tajnou, takže nevím, no a potom tu projížďku, tak oni jsou většinou nepravidelný, pravidelný je jenom porada. To jsem ještě neto, protože v tom nehraju to ani týden, že jo, oni mě přidali asi, já nevím, asi v pátek nějak, nebo ve čtvrtek, teď nevím. Trénink je taky pravidelný, hry a zábava a závody je taky pravidelný. A to je tak všechno, no. Fajn, takže to tady odezdáme. Tak, super. A teď už budu muset jenom do toho Veledale, jak jsem říkala, a potom do Červiku, takže já se tady s vámi rozloučím a doufám, že se vám tohleto video líbilo. Jestli se vám tohleto video líbilo, můžete dát like, popřípadě dejte odběr a já se loučím.